Rien bête. Je t'en fais. Non ma nasso si siete accomodati grazie a te e fatto lì že koho ta 405 nejvyšší bod 385 no ale skresáme jo na 360 k nádraží
jsme našli krabičku od cigaret. A já vám říkal, já toho seď uklidím. Prostě to bylo holý, černý. Jaký záleží odnese. A já se podíval a potom ležela 20. To někdo vytá... Kapci, víš? Důlka usnula. To není to lepší. No. To je možné. Lepší to v tom sněhu. Ne, to si zkus, to je fakt lepší. To vůbec neklouže, víš? No a nepodsmykáváš. Tady 405. Nechápu, že mu netušit, že jim měli dělat nějaký větší výkon. A to nebyl nikdo, když se mě týdá. Já vím, ale jim to nepříjemný, ještě to dezodýchání a to bolej na výtvary. To by. Čím? No. Bude, ne, ještě, že bude. Já jsem ještě už dělal, jsem mám už tam dělat bude. Já mám to pomalu prostě zavolám, aby to do dlážičko a ten chlapa. Ještě jednou přejde, tak to máš nebo nosíme si skříně.
no a zase tam někdo sedná. To je ta veliká prozba, to je strašná armada. Ben Kopic. Nad Chotějicema. Nejde. Nejde. Občas, no. To je silnější stopa, že jsem tady dělal lišku včera jednu stopu. Vlastně se nebav, to bude na YouTube. To bude na YouTube, nebav se opatří. To se tady nemoc slyšet. Nech to boží muka. Zkrátce, ty krásy. Já jsem tady jezdil na kole. Já ho vždycky zpět, půl pátý. A úplná tma. Mlha. Já ani ne, čověče, ale já jsem neviděl na krok, já jsem si musel tou šajnovkou svítit takhle na tu kranici, to bylo jediné, co bylo vidět, ty mlhy. To je jako auto, když jdeš a rozsvítíš ty přes sebe dálkový. Tady jo. Tady to je dobrý, tam jen přijdeme do smradu. Na koni tady je to. GoPro člověk se koupit to máš všechno na tom. Je to využil. A všechno. Chodí do terénu a zde má, já si to těším, až se zdovu na líže. Perum. No. Na jednoho a děti vždycky něco teda.
se vyučitě. Tady je školka.